Ahoj děti, dneska na nás čeká tady to písmenko, které za vámi přišlo. Jo, víte to dobře, je to písmeno G. My už ho známe. Velké tiskací G, malé tiskací G. Jako guma, gauč, gorila, globus. A dnes se budeme učit malé psací G a velké psací G. Tak se do toho rovnou pustíme. Ivu poprosím, aby přešla a začneme malým tiskacím G. Když se podíváš na malé tiskací G, tak ten začátek toho písmene je něčemu podobný. Jakému písmenu je podobný ten začátek? Ano, buď to písmenu O nebo A. A jak na G si ukážeme. Začínáme. Jakoby v růžku na lince. Jedu kousíček vodorovně, oblouček šikmá, šikmá, šikmá. Pohladím linku, oči připnu nahoru, kde mě písmenko začíná, kde jsem začínala psát. Tam se musím dostat, nesmí mě tam vzniknout žádná mezera. Po stejné čáře, děti, sjedu dolů. Klička doleva. A teď si to mířím přesně na křižovatku, přesně na linku. A podávám ruku dalšímu písmenu. Podívej, tady je ta křižovatka, vidíš? Tady s ní musíš projet. Co je důležité? Že dolů jedeš šikmou čáru. Tady je ta klička. Nezdržuješ se na ní dlouho. Takhle si pohladíš tu pomocnou linku. A vracíš se zpátky a očima koukáš sem a vedeš si tam ruku. Tak, ještě jednou. Pojď, můžeš se mnou, můžeš ve vzduchu se mnou nebo prstíkem na monitoru. Jedem. Tak, jedeme. Šikmá čára nebo oblouček takový. Teď se díváš, kde z písmenko začalo, sjedu po stejné čáře dolů šikmo, klička, tak. A zase, tady to a tady to ve stejné výšce, křížit musím na lince. Tak naposledy, kousíček rovně, oblouček, a ona to je spíš šikmá čára, vracím se, kde jsem začala a teď jedu pořád šikmo, přejedu přes linku, ale děti pořád šikmo, jako u písmene J. To je stejné jako u toho J. A klička na křižovatku a podávám ruku. Teď mě do toho fouknul tady vítr. Takže začátek jako A, dolů konec jako J. A máme G. A můžeme už psát guma, gorila i gazela. A přejdeme na velké G. Velké G, začátek velkého G je také podobné jednomu písmenu. Jo, ano, je to C, ale vy říkáte i J. Ale pozor, pozor, to není J. Proč to není J? Není to J proto. Ano, ano, říkáte to dobře, protože mu chybí tečka. A také to není J proto, protože J by muselo být za písmenkem C. Ale tady vidíš, že když dám takhle, tak vidíš, že to patří k sobě. Že to je jedno písmeno. Kdyby to bylo C a J, tak by to muselo být děti takhle. Ale to není. Je to takhle. Tak se na to podíváme, jak na to G, abychom ho dobře napsali. Znova víme, že je to ta kudrna, tak si ji pěkně krásně uděláme. A začínáme. Šikmá čára. Oblouček. Šikmá čára nahoru, oblouček, sjedu dolů a teď musím si to hlídat, protože já potřebuju
abych tady tu špičku měla pod tou hlavou. Tak ještě jednou. Jedu šikmá čára dolů, hlava kudrná, vidíš? Tak. Jedu dolů, šikmou čáru, oblouček. Posadím pěkně tu špičku pod tu hlavu. A teď klička zase. Musím si to hlídat, děti, aby to křížení se měla na lince. Takže tady to a tady to je ve stejné výšce. Jo, to je jako u písmene J, ale víme, že to není. Protože tady ta špička musí být téměř pod tou hlavou. Tak naposledy. Šikmá čára. Oblouček šikmá čára. Oblouček šikmá čára. Vyjedu pod hlavu. Šikmá čára. Křížovatka. A podám ruku. A takhle budete trénovat. Nejdřív malé G. A to si natrénujete, klidně děti 10krát. A potom půjdete psát do písanky. A druhý den budete trénovat velkého. Nejdřív na stíratelnou tabulku nebo na papír a potom do písanky. No a to vám říkám. Pak už nám chybí jenom F, H a děti. Pak ještě nějaký děťeně a máme to hotovo. Takže my pak budeme umět napsat ale úplně, úplně všechno. To je bomba teda. A pak budou moc začít skoro prázdniny. Tak se snažte, ať nám to jde. Ahoj!